Lidi, zdravím se našeho videa. Dneska to bude takový překvápko, protože jsem si kupoval novou klávesnici, protože ta stará, kterou mám teď, mi už celkem blbne, takže přichází na řadu nová. Takže tak, zapneme si kompíkat a mega se těším. Takže tak udělám se jako menší unboxing, takže se moc těším. Takže doufám, že se vám tady to bude video líbit. A můžeme se vrhnout, aby jsem se přihlásil. Rychle jenom. A má to úplně jiný zvuk těch kláves, že to nemá takhle. Ale má to úplně jiný zvuk. Takže už jsme na hlavní stránce a jako můžeme jít na to. Takže kdybych pil tuhle, už jsem nechala jako náhrní. Tak, tady královsky odpojíme. Když už jo, tady už nějakou dobu nebude. Takže tak. Takže tak. Takže to tady královsky odpojíme. Tak. S bohem klávesnice, tu si necháme jako náhradní. Vůbec máme. A teď přichází na řadu nová, nádherná, uspokojivá klávesnice. Takže je to Logitech, je to G413 TKL SE. Je to připojené na USBčko, svítí to jenom bíle, to už mě celkem mrzí, ale já nepotřebuji úplně svítící všechno, jako už nebudu mít takový ten svítící set, jako jsem měl vždycky, ale tak. Tak a jdeme na to. Už já ji otevřu pro vás, abyste ji viděli. Jako ji vidíte vy, já ne, jestli ji vůbec vidíte. Jo, vidíte. Tak, tady to kodíme a yes, yes. Tady je kabel. Už tu teda USBčko doufám. Tady taková kabina. Už tady máme první. Ježišimarja. Tak tohle už jsem dlouho nezažil. Krabici si nechám na výstavu. A teď to jdeme rozbalovat. Dá se to krásně rozbalit, protože to musíte prostě čapnout a roztrhnout. To je moje pusinka nová. Krásná. A už je to tady. A už ji nedávám. Já nechci úplně udělat ty tóny, abyste je slyšeli. Já vám je potom ukážu, že to zní mnohem líp, než tamto. To Logitech, to je chci lepit. Jo, dá uspokojení pro vás. Tak, půjdeme na rozbalování kablíku. Pojď sem.
tohle máme. Tohle to úplně nesnáším. Ty kraviny. Až tak jsem to lidi kupoval Smarty. Kdyby vás to náhodou zajímalo, jsem to kupoval ve Smarty. Tak jo, yes. A takhle si vypadá ten kabík, to ještě to Logitech, vidíte to? Jak to takhle co si vetí. Vůbec i na ty to železný teda tohle. A je to nádherný. Je to skoro stejný jak moje ta klávesnice a je mnohem menší, než jsem jí měl. Je trošku o víc menší než tamta. To byla akorát tady ten kabel je gumový a tam ten byl kožený, teda kožený látkový, takže tak první zapojení. Tak. Už funguje. Ohoho, já! Já to musím udělat ještě pro vás. Dívejte se, jak svítí. A hlavně svítí a když ji vypojíte, já jsem vypojil podložku. Teď dívejte, co udělá za efekt, jo. Je to strašně hustý. A teďkon tady vám ukážu, jaký má zvuk ta klávesa. Tam dokážete se asi víte, jak zněla. To znělo nějak. Tady ta klávesa, kterou jsem zněla takhle, jo. A tohle znělo takhle. To je extrémně nádherný. Klávesa si vypadá strašně dobře. Tady tu strouka, protože tady už byl strašný prach. Tady to vám to ukážu, jako je to hnus, jo. Jako už tady byl, dívejte si ten prach, jo, tady. Jako vím, že tady u Alcana, zdravím Alcana, existuje taková věc, která jako je ten sliz speciální. To vím, že to existuje, ale já to ještě nemám cash, mám na to ještě love, takže tak. A to musím tak vaše poslouchat, nebo ne? Počkejte lidi, já to tady ještě musím zavázat. Jsem ji vypojil? Stresíky. Prostě jako nějak zavážu. Rychle jenom takhle. Tak, hotovo. Už jsme měli. Tak ale si bude náhradní, kdyby se mi náhodou rozbila tohle, jak jí budu samozřejmě reklamovat, tak koupím si tu samou nebo novou, ale to by trvalo dlouho, protože já jsem kupoval v Českých Budějovicích, takže později ten zvuk. Já ten zvuk miluji, tam ještě měl jednu bílou. Kupoval jsem to ve Smarty, děkuji moc Smarty. A teďkon si třeba vyhledáme jako můj kanál, třeba tady YouTube rychle. A příště si budu kupovat buď myš novou, nebo sluchátka. Takže tak a jako se vyhledáme můj kanál. Tak.
Yes, tady jsem já. Jo, jsem tady. Už jsem si vyhledal svůj kanál a krásně to jede. A děkuju vám moc ještě, jak jsem dělal to GTAčko, ten speciál za ten GTA 5 online, jak jsem točil. Tak, že se na zajímavý, co tam extrémně moc děkuju a ještě hlavně za ty odběratele. Takže to vám moc děkuju a budu se moc vážit a ještě jsem sám neozýval, protože jsem vůbec neměl čas na YouTube, jako vůbec jsem neměl čas na YouTube, protože jsem musel dělat úkoly, testy a tak, takže jsem vůbec neměl čas, moc se vám omlouvám, že jsem tak dlouho neozýval a jako to se obnovím, že tady scroll, který není potřebu. Takže tak, děkuji vám moc za veškerou podporu a uvidíme se možná asi zase zítra. Zdarec.